Tak, hello everyone, hi. Pozdravíš taky děti všechny, Emi? Hi. Today we are going to read a book. This book. Do you know it? Jak se to jmenuje česky, ta pohádka? Sněhurka. A? Kdo ještě tam je se Sněhurkou? Trpaslíci. Sněhurka a 7 trpaslíků. A anglicky se to řekne Snow White and the 7 Dwarfs. A my použijeme knížku Vojtěcha Kubašty, to je naše velmi oblíbená, krásná, tu uvidíte potom ve videu. A potom máte ještě pod videem takovýhle pracovní list, kde si můžete zopakovat slovíčka, postavy i nějaká třeba slovesa, to uvidíte. Budete tam mít překlad i kompletní anglickou verzi pohádky, takže si ji můžete znovu sami přečíst. A pak tam jsou takovéto obrázky, které si můžete vystříhat, poskládat po pořadě tak, jak jde pohádka a zkusit si ji sami převyprávět. Tak jdeme na to. Prvně si řekneme, kdo vůbec v pohádce je. So who is there? Podáš mi, co tam máme za postavy, Emi, a představíme je? Kdo všechno hraje v pohádce? Podáš mi nějakou figurku a představíme dětem? Kdo je toto? Sněhurka. Sněhurka. Snow White. Can you try? Snow White. Snow White. Ještě celý? Snow White. Snow, sníh. White, bílý. Takže ona je sněhově bílá. Snow White. Who else? Who else is in the story? This is a dwarf. And in the story, there are 7 dwarfs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah, 7 dwarfs. And who else? Snow White, yes. Who is this? Kdo pak je toto? Královna, queen. And this is the evil queen, the zlá královna. And who is this? Ježibaba. Nebo ona je tam jako stará žena převlečená, že? So an old woman. And we cannot forget our prince. Can you say prince? Yeah, I can say Prince. And there will also be a hunter, lovec. A teď vás Imička ještě naučí další důležitá slovíčka. The fairest of them all. Nejkrásnější ze všech. Who's the fairest of them all? Kdo je nejkrásnější ze všech? Cruel and proud. Krutý a pyšný. The queen was cruel and proud. Královna byla krutá a pyšná. Furious. Rozuřený. To turn into somebody. Proměnit se v někoho. The queen turned into an old woman. To offer something. Nabídnout něco. She offered her an apple. Disguised. Převlečený, přestrojený. The queen was disguised as an old woman. Královna se převlékla za starou ženu. To get rid of someone. Zbavit se někoho. The queen got rid of Snow White. Královna se zbavila Sněhurky. Cozy. Útulný. The cottage was very cozy. Chaloupka byla moc útulná.
To turn up. Objevit se. To be very tired. Být velmi unavený. To fall asleep. Usnout. To look after something. Starat se o něco. Emma is looking after her dolls. Emma se stará o své panenky. To harm someone. Zranit nebo ublížit někomu. The hunter couldn't harm Snow White. Lovec nemohl Sněhurce ublížit. Poisoned. Otrávený. The apple was poisoned. Jablko bylo otrávené. To take a bite. Kousnout si. To fall in love with somebody. Zamilovat se do někoho. The prince fell in love with Snow White. Princ se zamiloval do Sněhurky. A teď si poslechneme pohádku Sněhurka a 7 trpaslíků, Snow White and the 7 dwarfs. Bylo nebylo. V jedné daleké zemi žila krásná královna, která byla krutá a pyšná. Měla kouzelné zrcadlo, kterého se každý den ptala. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, kdo je v celé zemi nejkrásnější? A zrcadlo vždy odpovídalo, ty má královno, jsi nejkrásnější. Ale jednoho dne řeklo, Sněhurka je nejkrásnější ze všech. Královna zuřila a přikázala lovci, aby Sněhurku zavedl do lesa a zbavil se jí. Once upon a time, in a faraway land, there lived a beautiful queen. But she was cruel and proud. She had a magic mirror. On the wall, whom she asked every day, Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all? And the mirror always answered, You, O queen, are the fairest. But one day it said, Snow White, O queen, is the fairest of them all. The queen was furious and told a hunter to take Snow White to the forest and get rid of her. Lovec byl ale hodný člověk a nemohl Sněhurce ublížit. Řekl jí, ať utíká pryč. Zvířátka z lesa pomohla Sněhurce najít cestu k malé chaloupce. Sněhurka zaklepala na dveře, ale nikdo neodpověděl. Vešla dovnitř. Všechno v chaloupce bylo maličké, ale velmi útulné. The hunter was a good man, and he couldn't harm Snow White. He told her to run away. Animals from the forest helped her find her way to a little cottage. Snow White knocked on the door, but no one answered. She entered. Everything in the cottage was small, but it was very cozy. Kdo pak tady asi bydlí, přemýšlela Sněhurka. Bylo tam 7 malých postýlek, 7 malých talířků na malém stolku, 7 malých židliček a 7 malých postýlek. Jako by tam žili děti. Sněhurka byla tak unavená, že si lehla přes ty malé postýlky a brzy usnula. Brzy na to se vrátilo z práce 7 trpaslíků. Byli velmi překvapení, když našli Sněhurku v jejich chaloupce.
Who lives here? Snow White wondered. There were 7 small plates on the table, 7 small chairs, and 7 small beds. As if children lived there. She was so tired. Oh. She lay down across the small beds and soon fell asleep. Soon afterwards, 7 dwarfs came home from work. They were surprised to find Snow White in their cottage. Vyprávěla jim svůj příběh a oni jí nabídli, aby u nich zůstala. Starala se jim o domácnost, zatímco pracovali v dolech. Večer si spolu často zpívali a tančili. Byli velmi šťastní. She told them her story and they offered her to stay with them. She was looking after their home while they were working in the mines. In the evenings they often sang la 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 and danced together. They were very happy. Ale kouzelné zrcadlo královně prozradilo, že Sněhurka stále žije. Královna se proměnila ve starou ženu a šla do lesa najít chaloupku, kde Sněhurka s trpaslíky žila. Když byla Sněhurka sama, převlečená královna se tam objevila a nabídla jí krásné jablko. Bylo otrávené. Jakmile si Sněhurka kousla, padla na zem jako mrtvá. But the magic mirror told the queen that Snow White is still alive. The queen turned into an old woman and went into the forest to find the cottage where Snow White lived with the dwarfs. When Snow White was alone, the disguised queen turned up and offered Snow White a beautiful apple. It was poisoned. As soon as Snow White took a bite, she fell down dead. Když se vrátili trpaslíci domů, byli velmi nešťastní. Vyrobili Sněhurce skleněnou rakev, protože vypadala, jako by jen spala. Jednoho dne jel lesem mladý princ a uslyšel nářek trpaslíků. Když Sněhurku uviděl, zamiloval se do ní. Políbil jí a ona se probudila. Brzy na to měli svatbu a žili šťastně až do smrti. A co se stalo s královnou? Věřte, že zlo bylo po zásluze potrestáno. When the dwarfs came home, they were very sad. They made a glass coffin for Snow White because she looked as if she were just sleeping. One day, a young prince was riding through the forest and heard the dwarfs crying. When he saw Snow White, he fell in love with her. He kissed her and she woke up. They got married and lived happily ever after. And what happened to the queen? You can be sure that the evil was rightly punished. Okay, that's the end of the story. Bye. Bye, Taki. Bye. Bye.